Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Nedaleko starého města pod Landštejnem je monumentální zřícenina hradu Landštejn. Začínáme na parkovišti nedaleko hlavní silnice a dnes je otevřeno, takže jdeme na prohlídku. Zřícenina hradu Landštejn je v oblasti České Kanady. Je ve výšce 650 metrů a po zakoupení vstupenky je možnost prohlídky bez průvodce samostatně. Pouze jsou uzavřena sklepení a západní příkop. Hrad Landštejn je 7. nejnavštěvovanějším objektem ze 14 kulturních památek ve správě Národního památkového ústavu v Jihočeském kraji. Ve své první fázi měl hrad pětiboký půdorys vymezený hradbou. V severním a východním nároží stály čtverhranné věže. Do hradu se vstupovalo z jihovýchodu kulisovou branou v hradbě pod východní věží. Severní věž byla obytná a v patře měla malou tribunovou kapli. Přímo do kaple i na její tribunu se vstupovalo z paláce, který vyplňoval prostor mezi oběma věžemi. Hrad má románské jádro, které bylo výrazně rozšířeno v období pozdní gotiky a renesance. Roku 1771 byl zničen požárem a opuštěn. Na Landštejně je přístupná i tato hranolová hradní věž zvaná Velká. Po dřevěných schodech vystoupáte nahoru, kde je krásný výhled a za dobrého počasí jsou vidět 140 km vzdálené vrcholky dolnorakouských Alp.
Přímo kolem hradu vede silnice, u které je také východiště turisticky značených tras. Vede tudy červeně značená trasa ze Slavonic do Kunžaku, modře značená trasa z Českého Rudolce do Nové Bystřice a končí zde žlutá trasa z Blažejova u Jindřichova Hradce. Další díl Jihočeských víkendů je za námi, tentokrát monumentální hrad Lanštejn. Přes prázdniny je otevřený každý den od 9 do 16:30. Část hradu se v současné době opravuje, potrvá to asi do poloviny prázdnin. Můžete zakoupit samozřejmě dárkové předměty, občerstvení, takže neseďte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.